Вообще-то кто не стартует отсюда, я попрошу выйти всех. Журналист. Не вижу, что вы журналист. И тогда в чане можно сидеть. Это отведенное место.
Ty roky Jimmy, stálo to za to? Myslím si, že každý, kdo dělá ten náš sport, tak si užívá takové chvíle, jak jsou teďka. No. Asi se nedá popsat to, co cítím a prostě se povedlo něco, co se ještě nikdy nepovedlo a je to super. Rendo a ty? To stojí vždycky za to, být první. Ale fakt kluci zabojovali na maximum a věříme, že příští rok to zlato obhajíme. Řekněte, jaký budou oslavy, jestli bude nějaký překvapení pro kluky. No určitě něco uděláme, kluci si zaslouží něco velkého a nesmí hlavně míchat. A výhled na příští rok už, ono je už teď asi to neřešil vůbec, pomaličko jo? Myšlenky, už musí tam nějaké směřit. Možná jsou, ale to není vůbec důležité. Ne, až od října. Bude čas potom. Teďka máme slavit. Ale Karle, my ti řekneme, Karle, ty jen si vidět. My děkujeme tobě za tvoji práci, děláš to moc dobře. Pravda.